skvělý výkon na střelnici. Nevím. Marku, teď to bylo okolo otvíčky, musíme to trochu napravovat. Tady. Kapli. Není to nabíjet. Kapli, pojď ti to nabíjet. Vojtěch, pojď sem. Tak co to dělá? Aha. Skadala. Výborně, jedu. Pane trenére, ukažte nám, jak to tady střílí, prosím. Závodnice číslo 39, poslední rána byla taková, bylo to s pomocí, nevím, jestli fouklo trošku zprava, ale měla by se snažit to tlačit všechno nahoru. Nahoru. Děkujeme. Zaberem. Právě viděli, jak se touto první střelbou ve stavě protrápil náš matador. Je to takový Einar Bjerndalen mezi našimi biatlonisty místními. Je to špatně, je to všechno na 5. hodinu. Vítr vidíme, že fouká zleva, pohrál si s ním, měl si dát 20 kg doprava. Mám k tomu co dodat. Skvělá práce. Jo. Ty máš dobrý nohy, ty by... Jo, na spodku máš pojistku.
do něho jsem stíl, ale první tří. On se tak vole to? Ale spadu. Ta jedna tam zůstala viset, to se nedá nic dělat, ale všecko to měla okolo 5. hodiny, jenom to se dá dělat, vítr zleva, měla si to cvaknout dvakrát doprava. Nevím, co se mohlo stát na té stejně. Vašku! Vojtěch, běž na kraj, běž pryč, uteď. A dáte ho do kufru nebo tam odnese? Co? Jsi za to měl líka. Bo já si ho položím na rantu. Jo. Musím na to vzít. Zamluvím. Děcka, nechoďte tam, možná. Kaple máme luxusní záběry. Tak teď to je kolektivní.